Tak to jaká je, jaká byla noc. Včerejší euforii přišlo mírné ochlazení. Bylo to úplně bez kontaktu. Takže ráno jsem tam jel, jen prudce měl popadlej. Jsem to zkontrolovat, jestli tam něco nemám. No a nic tam nebylo. Co tam 100% jsou, je hodně raků. Všechny nástrahy jsem měl fakt hodně ožraný. Musím používat rapidku, bez tý by to bylo asi hodně komplikovaný. Takže jsem si jistý, bojlízy, který jsem tam zakrmil, tak ty tam nebudou, že nakrmím hodně. A ty roci to všechno rozeberou. No a teď jsem měl tam dát poprvé popku. Přes den zkusím to zmenšit a prostě něco dělám. Takovýhle blátičku my si tady žijeme. Jdu převíst levý prut v tom mém minisektoru. Ještě včera jsem přemýšlel, kam bych dal třetí prut, ale ten sektor je fakt tak malý, že bych se zbytečně motal, takže obsluhuju jenom dva. A já hodně rád v lodi stojím, když jedu. Je to něco podobného jako na lyžích. Vlastně zatáčím, že přenáším váhu na tom člunu. Nedoporučuju to určitě ne začátečníkům, chce to nějaký cvik, ale mě to hodně vyhovuje, že si můžu pěkně vytrhávat šňůru z trav, které jsou tady hlavně na začátku, taký prostě vyškubu ven. A mám větší přehled, prostě mi to takhle vyhovuje. Tohle je distanční bojka, která nám určuje vzdálenost, po kterou můžeme maximálně vyvážet. Tahle ta bojka je sem daná organizátorama. Je zhruba tady na té rovině před ostrovem zhruba po takových 200 metrech. Aby ji všichni viděli. Já si k ní vždycky takhle přijedu. A je to moje kotvící zóna. Přesně u ní si vyhodím kotvu těžkou 6-kilovou rozklápěcí, s kterou si zakotvím člun. A když je silný vítr, tyhle drapáky se mi zakousnou do toho tvrdého dna a pěkně potom mi loď drží na místě. Fakt i když fučilo silně, tak tahle ta kotva 6-kilová mě držela, že jsem se neposouval, a potom v klidu jsem si mohl položit svoji montáž a zakrmit. A v lodi mám nějaké důležité věci, tak samozřejmě motor, baterky, litiové baterky, o nich vám ještě později něco řeknu. Mám tady dva kbelíčky s krmením, co házím do vody, čím krmím. Mám tady lídr připravený, někdy se mi stane, že ani nechytím rybu, ale o větev se mi skroutí, tak si to rychle vyměním, aby to bylo rovný. Mám tady náhradní olova, takovýhle parádní od Signetu, který perfektně drží jak v plátě, i na tvrdém podloží, když je proud silný, boční větry. Mám tady podložku pod kapry, to je hodně důležitý. Kapra podeberu, dám ho do té podložky, přikryju ho a jedu s ním bezpečně na břeh. Mám tady tu velkou kotvu rozkládací. Mám tady i takovouhle kotvičku, tu používám na kotvičkování, když mi ryba zajede do vásky, anebo včera jsem ji používal, když mi silný vítr, vlastně ty Belgičani vedle urvali montáže, jednu se mi podařilo vytáhnout, tak jsem ji celou smotal, aby a snažím se
i preventivně kotvičkovat vždycky, když jsem popadá na místech, aby jsem měl jistotu, že to místo je bez šňůr a plastců. mám tady tohle, to jsou rukavice, to mám na fousáče, protože je hodně nepříjemný, když vás pojezdí sumec s kartáčem a máte celý týden roztrhanou kůžičku. Mám tady, pořád tady mám háčko. Je to taková pojistka, někdy se stane, že vám něco vypadne do člunu nebo uvidíte něco zajímavého, na echolotu najednou zaregistruju nějaké místo, tak samozřejmě rychle šáhnu, vyhodím a to místo si označím rychle takovýmhle háčkem. Je tady, to je povinná součást výbavy na vylejvání vody. No a mám tady podběrák. Dvoudílnej, většinou používám v lodi jenom tu jednu část, ale když je silný vítr a táhne vás to pryč, potřebujete si prodloužit rukojeť, tak druhou rukojeť mám tady takhle u bortu, kde mi vůbec nepřekáží. A ještě tady vidím, mám tady trumpetku, to je taky jako povinná výbava na těchto závodech. Tak tohle jsou nejzákladnější věci, které musím mít v lodi. Jak jsem včera říkal, tak tohle místo je úplně bez trav. Teď vám ukážu, kolik je tady vody. Tady vidíte olovo, pouštím, duch a je na dně. Je to úplně betonový, když takhle si ťuknu, tak to olovo mi úplně cinká z ní. Není tady jediná tráva. Výjimka je, tady po mý levici je takový trs trávy. Takže to je jediná zajímavá věc, ke který to taky pokládám, kousek od toho trsu. Ale tohle tady je to úplně všude betonáž. Stačí takhle položit. Hodím okolo pár kuliček. A je to. Můžeme jet na břeh. Když vyvážím do velké vzdálenosti, tak si na své klasické bobiny přidávám ještě tohleto přídavné závaží. Je to skvělý doplněk, tím pádem nemusím mít těžké bobiny, lehké bobiny a vždycky podle situace si to tam našroubuju nebo vyšroubuju. Přišel jsem za klukama na návštěvu, máme tady stejný ostrov, je to poměrně kousek, zhruba 10 minut, tak jsem přišel se podívat, jak tady vypadá. My jsme na Pegu 77, který je úplně odlišný oproti tady tohoto, kde máte planinu. My jsme takým lesíku skovaní, i voda před námi je trošku zajímavější, nám tam padá hned od břehu do nějaké 3 metrové hloubky, která je teda úplně porostlá. Zhruba na 170 metrech už máme čisto a jde to pozvolna až dozadu na těch 350, kde nám trochu ta voda. Ten sektor je trošku jinak dělaný, kdy vlastně po levém straně toho sektoru se dostaneme na hloubku 33,5 metru a napravo, kde chytá Jirka, máme zhruba 5,5 metru už, taková díra. Kousek za naším sektorem, navíc je obrovská lavice, která je posedlá trávami. Není to úplně moc daleko, je to zhruba 30-40 metrů, kde věříme, že ta ryba by mohla být a vyjet tam. Tak uvidíme, jestli nám to vyjde nebo ne, protože v tuto chvíli jediný, co jsme ulovili, tak jsou dva sumci, jeden kolem metru, druhý zhruba 150, dneska ráno měl Jirka. A další ryby, co se nám povedlo, nějaký kontakt, jsou většinou od cejnů nebo takových bílých ryb, kdy to vystřelí olovo nebo se prostě chytne, takže uvidíme. Věříme zde mu stále, protože místo je za nás dobrý, je to takový členitější, je to strávy a ta ryba tam určitě bude někde, je to otázka času, kdy vyjede, kdy chytneme.
Je středa, zhruba 17:30 odpoledne, s tím, že vyšlo nám pěkně sluníčko, trochu větří, nám to trochu pomohlo tady vysušit tu naši bahenní lázeň, a se nám tady tím soustavným deštěm tak nějak vytvořila, s tím, že Karel zrovna převezl svoje dva pruty, já tam mám oba dva pruty od včerejška od večera, nešahám na to zbytečně, mám to na dobrých místech, mám tam dobrý nástrahy a je to závod na tři největší ryby, jde o to prostě chytit tu rybu, která se tam bude nějak zdržovat, ale ne vymýšlet kraviny, abych udělal záběr od cejna, udělal záběr od lína, udělal záběr od sumce nebo cokoliv takového, jako je naprosto kontraproduktivní s tím, jak málo ryb se chytá, tak je potřeba, aby to tam bylo prostě všechno dobře a čekalo to tam na tu správnou rybu, tak jak to máme rádi.